ty, my se dneska společně setkáváme v rámci gala večeru Octagon, tak co tě sem přivádí? Tak co mě přivádí, zápasy, ta atmosféra celkově. Když se pojádáš na tu štvanici, je to vlastně poslední štvanice, takže jsem rád, že jsem jako účastí a těším se na všechny ty zápasy, co budou. Ty bojový sporty teďka nabírají na popularitě a vlastně přidává se k ním i řada známých tváří, tak můžou se fanoušci těšit na to, že i ty se objevíš v kleci budoucnu? Takhle, přistála mi nabídka na zápas, zatím jsme se nedohodli vlastně na ničem, na penězích, termínu, proti komu bych šel, ale přišla mi nabídka, jestli bych chtěl jít do zápasu, řekl jsem, že bych chtěl, takže se můžete těšit na zápas a uvidíme, kdy to bude, proti komu, to zatím ani já nevím. Věnoval jsi se někdy bojovým sportům, nebo je to pro tebe úplná premiéra? Bojovým sportům jsem se nikdy nevěnoval, teda jestli nepočítám to, že jsem v 11 letech chodil asi rok do karate, což jako podle mě bylo úplně hovnu, ale může se to možná počítat. Ty jsi řekla, že už se to trošku rýsuje, ale přece jenom je někdo na české scéně, s kým jsi to v té kleci chtěl rozdát, že prostě tam jsou nějaký rozepře? Takhle, já to říkám pořád, já nemám rád Martina ze Survivoru a chtěl bych to mít proti Martinovi. My se necháme překvapit a u Survivoru zůstaneme. Jak jste na tom momentálně s ostatníma účastníkama? Vídáte se, bavíte se? Jo, já udržuji pravidelný styk s Tomášem, Žanetkou, s Andrejkou se sem tam vídáme, takže my jsme pořád v kontaktu, pořád něco vymýšlíme, s Tomášem jsem byl na Beats for Love, to jsme si hodně užili. Já jsem věděla, že máš takový divoký léto. No, jako takhle, festivaly, prostě party, drinky, to musí být, člověk ten život musí žít. Skončí s přípravou, ale. Ano, ale tak jako ta příprava nebude extrémně dlouhá, že jo. Musím se zeptat, všimli si toho, že mnozí fanoušci už se tím netají na sociálních sítích. A ty máš teďka nově přítelkyni, tak prozradíš něco? Přítelkyni mám, to je pravda, ale zatím k tomu neřeknu vůbec nic. Řekneš alespoň, jak dlouho jste spolu? Jak dlouho jsme spolu? To je taková jako klasická otázka, co každý chlap nesnáší. Já jsem jako úplně na tom stejně. Řeknu, že se známe 3 měsíce. Takže žádný Love Island, o kterém se spekulovalo, nebude. Love Island určitě nebude, já jsem tam posílal přihlášku a už mi jako odepsali, že mě tam nechtějí. Asi se jim tam nehodím, nevím. Tak se jim tam nehodí ta přítelkyně, že máš, že jo, hlavně. Takhle, oni mi to napsali ještě, než to bylo jakoby s tou přítelkyní takové jakoby nějaké, jako, že by se to dalo jako uvažovat jako za vztah.